Bonjour, jmenuji se David Girten, nebo Girten lidi říká to tak. Já bydlím v centru Ostrava už tady 7 let a před 6 roků jsem otevřel La Petite Conversation v Ostravě centrum na Hrčického a provozuju takové kavárna, restaurace, bistro, takové hodně dobroty a taky mluvíme trošku francouzsky. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího z našich rozhovorů na téma, jak podnikají profesionálové. A mým dnešním hostem je vlastně hvězda ostravské kavárenské scény, David Girten. Čau, Davide. Čau, ahoj. Díky, ahoj. Že jsi přišel, jsi udělal čas. Díky za pozvání. A já možná trošku představím Davidovu kavárnu, jejíž fotky a nějaké krátké videa tady pustíme na pozadí, nebo do popředí teda vlastně. Je to v podstatě podnik, který se tady v Ostravě zjevil takový, jakoby, takový, jako takový malý zázrak. Je to v podstatě podnik francouzského nebo belgického stylu. David je Belgičan a v podstatě hodně oživil jako takovou jakoby pestrost toho ostravského centra. Je to hodně populární místo na kávu, na oběd, na posezení večer s partnerem nebo tak. Takže je to hodně, hodně oblíbená destinace tady. Hlavně pro mladé lidi, bych řekl, v centru Ostravy. Davide, jak vlastně ty ses k tomu dostal? To není přece jenom obvyklé, jako, že Belgičan přijede do Ostravy a začne tady podnikat, takže jaká je vlastně ta tvoje story vlastně tady, tak podnikatelská? Story, příběh je tak, je to jednoduché, je srdečná. Jo, slečna česká horka, jasně, která studovala v Belgii, udělala Erasmus. Já jsem tam pracoval v Belgii jako v fitness centrum a jsem se dostal horky češí horky do můj bytu a krásný rok a pak jsem potkal Martina. Mm-hmm. A Martina mi vzala tady v České republice jako suvenýr. Můžeme říct. Tady jsi suvenýr. Naučil ses česky teda předpokládám až tady? Až tady, přesně tak. A vlastně, když teda jedou expati tady do Česka, tak typicky si hledají práci, že? Protože je to pro ně nejjednodušší typicky dělat třeba v nějaké společnosti, která má ten zahraniční přesah. Málo kdo z nich, a už teda tím méně ještě potom v Ostravě, začne podnikat. Takže vlastně, co byl vlastně ten tvůj impuls, jsi řekl, ne, já se jako nenechám zaměstnat, ale budu teda budovat nějaký svůj vlastní podnik. Co byl ten... Tak motivace je ten sen na začátku, že jako když jsem pracoval v Belgii, jsem si říkal, že pracovat pro sebe bylo jako nejideálnější. Jo? Mm-hmm. Takže tady v České republice přijít, mluvit česky první, trošičku se naučit a takové věci, bylo první motivace, jo, první mluvit. Pak jsem pracoval trošičku v fitness centrum v Salesie, jenom takové připojit s lidma. A pak jsem napsal projekt, jako můj osobní projekt. I kamarád v Belgii mi doporučil napsat projekt o sandwichery, saláty a takové mini bistro. Ano. Takové. Takže jsem to přemýšlel o tom aspoň 9 měsíců. Aha. A jsem si říkal, já se pamatuju, když jsem říkal můj kamarád Belgie, jsem říkal, tak budu zkusit otevřít červen 2011. A říkal, a proč, jestli můžeš teďka udělat? Takže jsem to hned po domluvení s kamarádem, jsem říkal, dobře, jedu do toho, najdu prostor a jedu do toho 2 měsíce rekonstrukce. A 10. prosinci 2010 už jsem otevřel. Aha. A investoval jsi vlastní peníze, nebo jsi měl nějaký úvěr, nebo jak? Takže takhle, já jsem měl, když jsem odešel z Belgie, tak jsem právě odešel úplně, jsem prodal všechno, co jsem měl u sebe. Mm-hmm. To znamená, že malá auta, nabytek v moje... V bytě, přesně tak. A musím říct takhle, trošičku, ale fakt jako trošičku, můj tačka mi půjčil peníze a já jsem ji vrátil za dva roky potom. Mm-hmm. Ale neinvestoval jsem moc, protože já jsem fakt měl na začátku úplně dva linička, trošku nabídky od moje dobrá mamka, tak mamka od přítelkyně, mi dala stůl, židle, tak to znáš. A ten charakter tam vlastně v té kavárně zůstává dodnes takový. I když samozřejmě prošla mnohými jako vylepšeními. Jak
jako jaký byl vlastně ten tvůj střet vlastně s nějakými těmi regulatorními požadavky vlastně. Bylo pro tebe těžké jakoby zjistit si, jaké jsou tvé povinnosti, nebo kdo ti s tímhle tím pomáhal, jo? Tohle je totiž jako těžké někdy pro Čechy, jako, takže jak jsi se s tím potýkal ty? Takže první mám šanci mít jako přítelkyně, jo, Češka, která jako mluví perfektně česky. A rodina od moje přítelkyně hodně pomáhali, jo, takže fakt jako švagr, přítel od sestry od moje přítelkyně, Vladio, který na začátku šel do úřad se mnou, všude možné. A myslím, že všichni ví, že to není úplně jednoduché, to je myslím, že všude na světě. Když tak zeptáte něco a nedostanete ty papír, nebo čekáte na to, a to bylo celkem náročné. To je možná to nejtěžší moment na můj život, to je řešit papíry jako cizinec, který nemluví ještě, a jsem pár slovo, už to jsem byl do toho, já jsem to nechtěl jako otevřít a nemluvit žádný slovo, takže motivace na češtinu jsem měl a motivace otevřít jsem měl taky, ale pomoc bylo fakt rodina a přítelkyně, od mojej přítelkyně spíš. Jo, super. Vlastně ty jsi jakoby byl na začátku takové jakoby nové vlny toho Ostravského centra, tady v podstatě, když otevřela Karolina, tak to centrum se úplně vysídlilo, tady prostě zkrachovalo spousta obchodů, zavřeli kavárny a tak. Tam ty jsi vlastně začínal v době, kdy začínala nějaká úplně nová etapa. Dneska samozřejmě to centrum jako obrovsky ožilo jako dalšími kavárnami a dalšími koncepty. Ale vlastně jak těžký byl ten začátek? V podstatě v té době to byla jako kavárna trošku mimo úplně to jádro toho centra. Jak si třeba dělal marketing, nebo jaký byl vlastně úplně ten start, kdyby si zrekapituloval jako tu svoji paměť vlastně toho rozjezdu? Tak ten paměť mám hodně dobře na hlavu. Jako, myslím, že málo lidí to ví, ale já jsem to otevřel 10. prosince. Já jsem pracoval úplně sám s nějakou horkou, Terezou. Pozdravím. Teda 10. prosince se mnou jako pracovala. Takže já jsem jako rok a půl, dva roky jsem pracoval ještě víc než dneska. Já mám takové anekdot, příběh takové. Aha. Že jsem to otevřel na začátku v 7 ráno a zavřel jsem 8 večer nebo v 7 večer, tak nějak. Takže jsem bydlel ve Vítkovice, neměl jsem auto, takže jsem ráno v 4:45 odešel jsem z domu, šel jsem do Makra nakoupit autem od moje dobrá mamka, jak se říká. Jsem šel do Makra, dovezel jsem zboží do Lapeka, vrátil jsem auto do Vítkovice, vzal jsem tramvaj a šel jsem otevřít Lapeka, pec, croissant a takové věci. Můžu říct, že v zimě, jako teďka, když je jako minus 10, minus 15, je to takové celkem náročné, večer jsem to uklízel a takové. Takže fakt jako bylo to drsné, ale bavilo mě. Byl to tvůj biznis, přesně tak. Jako přesně, bude můj biznis bez reklamu, jo, bylo to jenom, jak se říká český, bouche à oreille. Jo, šeptanda, ano. Šeptandu. Přesně tak. Takže to, od toho jsem hodně rád, že na začátku jsem to fakt jako makal, já jsem tam spal, jo, musím říct. Někdy jsem trošku slavil, jo, když bylo více klientů, takže jsem šel do nějaký bar a si dát pár piv. A pak jsem tam spal, pak jsem otevřel, dobrý den, bonjour a takové věci. Takže bylo náročné, ale bylo, je to příjemné cítit, jak to teďka je a jak to bylo. Tak kavárně se velmi daří, my tam velice rádi chodíme, je to jako náš oblíbený podnik tady v centru. A já bych se, protože tohle je rozhovor o podnikání, tě možná právě zeptal trochu jakoby na fungování té kavárny, na ten vlastně biznis v pozadí. Ty tam nenabízíš jenom kávu, mimochodem ten podnik se jmenuje La Petite Conversation, lapeco.cz, a máš tam vlastně jídlo, máš tam další věci, takže mě zajímají takové dvě v podstatě záležitosti asi. Jednak, co vlastně generuje tvůj zisk, jakoby primárně, co je v podstatě takový ten nejziskovější artikl, když provozuješ jako takovýhle podnik. A druhá věc, jak moc se na, jako právě na obratu a zisku vlastně té kavárny
podílejí takové ty speciální eventy, které ty pořádáš, jakože třeba dvakrát týdně děláte jakoby mušle, jo, a prostě děláte tam věci, které prostě přitáhnou asi jakoby více lidí a je to zároveň třeba nějaké menu nebo tak, to znamená, jak je ten poměr vlastně jednak těch jako hlavních jídel nebo hlavních jako těch nabídek a potom jako jak se na tom podílejí ty specials. No, to chápu, a to je hodně důležité vidět takhle, že já pracuji hodně na tematické večer, tematické menu a takové věci. Protože když jsem dva první roky, já jsem neměl žádný oběd, jako jsem měl moje bagety, moje salátu, jo, a pak jsem udělal hranolky, pak jsem udělal koule, jo, a takové věci. Tak tematické, takže koule taky, pátek, sobotu a takové. A pak jsem potkal ještě kamarád François, který pozdravím, který přišel a říkal, ale uděláme, ve čtvrtek uděláme speciální francouzské menu. Takže každý čtvrtek jsme udělali speciální francouzské menu a to, jako, to bralo lidi a jsem to takové viděl, že funguje tematické. Jo? Takže to znamená, že jsem teďka zůstanu do stejný systém, uděláme mušle, jak říkáš, jednakrát nebo dvakrát měsíčně mušle, konverzace francouzský, úterý večer, každý měsíc a koncerty. Jo? Jeden koncert nebo večer polížovaný a presky, jo, kde lidi přijdou oblečení jako dže. Takže můj zisk, když rozumím dobře, můj zisk je pracovat na to, aby není to furt stejné. Jo. To znamená, že teďka, když beru jako naše meničko, který neměl jsem na začátku, žádný menu speciální, tak teďka my jsme udělali jednu polívku, takže máme často jako dvě polívky na oběd, pak máme světový menu, v pondělí, úterý máme těstoviny, středa máme čerstvé ryba, čtvrtek máme maso, jo, a pátek sobotu máme koule, plus ještě nějaký desert navíc. Takže se snažím vždycky jako trošičku přemyslet o tom, aby lidi říkali, máme například, uděláme reklamu, 28. burgundské večer, Francouz přijde z Francii vařit po burgundské jako i s vínem a takové věci. To je sobotu, mám normálně zavřeno večer, ale teďka akce takové, snažím se to ještě přijít. Takže tohle má prostě velký vliv jako na to, jak kolik lidí přijde do té kavárny, jak to funguje. Ano. A pokud jde o ty jako jednotlivé jako třídy těch, jako ať je káva, saláty, jídla, tak co je vlastně je jakoby takové to gro, co ti jako dělá ten jakoby zisk, řekněme. Tak, zisk takhle je určitě připojený, říkáme to tak. Menu a ten nabídku, co mám. Panini, bagety, saláty, jo, sandwich, co jsem měl na začátku, to znamená, že mám 10 druhých salátů, ty znáš, že lanisoas například, takže ty saláty například to je na čas, takže když přijde jako leto, tak fakt saláty to u nás to letí, letí salát, čili. A pak je panini a pak máme ranolky, takže lidi se připojí, takže pro mě je to ten kafe je takový bonus, říkám to tak, ale to víme, že jsou více jako lidi specializované na ty kafe, úplně kafe, takže já mám jako moc dobré kafe, ale se snažím na ty jídlo jako zůstat připojený, aby a vínečko, pivečko, belgické pivo, jo, tak je, to je, já můžu říct, je to takové trošku, od každého trošku, co je, že jsme ještě tady. Super. A ty vlastně děláš tenhle ten business trap, pokud dobře počítám, nějakých 6 let, začínáš 7. Jakými etapami jsi prošel? Pochopil jsem teda, že jsi tam měl jakoby období, jako když to fakt jako, když tě to hodně bavilo, měl jsi nějaké prostě období, kdy už jsi byl jako za tím horizontem a už si prostě si říkal, ty radši méně kavárny a dělat více jiných věcí. Jak se to vyvíjelo a kde jsi vlastně dneska jakoby pocitově? Pocitově, takže já jsem spokojený, jo, to nemůžu říct. Někdy je to těžké, jako když jako člověk je, jo, jsou ony věci, které jako s lidma někdy těžké jako pracovat, to všichni to víme, ale jinak jsem spokojený, mám jako dobré zaměstnance a tak. Takže etapově je, jak to říct, etapově, že se snažím vždycky udělat trošku něco navíc, jo, a myslím, že to vidím. Nechci udělat úplně všechno, snažím se udělat nejlepší, co umím, jo, a etapově tak, že snažím se jako mít lidi nasínaně na oběd, odpoledne, večer, to je nejideálnější stav, jako. Já jsem to myslel tak, jakoby, jestli si
jestli jsi jako by někdy už jako vyhořel v té práci, nebo jestli jsi řekl, už bych to nejradši nedělal, nebo vlastně jestli jako konstantně tě to baví celou dobu, tak jak to děláš? Jo, to kapu, už to kapu. Děkuji za to. Musím říct pravdu, že někdy, není to často, ale někdy říkám, jako je to někdy moc, říkám, moc na mě, moc informací, moc faktury, moc toto, ale mě baví určitě ještě hodně. A vždycky udělá to trošku lepší, nebo fakt jako... Kapu. Jo, snažím se mít zahrádku, neměl jsem začátku zahrádku funguje v letě, je to super, máme vínečko, teďka čepuju pivo předtím, ne, mám belgické pivo, to mi baví taky, ale mi baví, že lidi jsou, mám super klientela, musím říct, sympatik lidi, kteří jako mě rozumí a je ano, rozumí. Ano, to je skvělé, ten podnik je naprosto jedinečný, já si myslím, že i jako tím přátelským nastavením je Lapeco jako naprosto fenomenální. Ty se zmínil vlastně o lidech, ty lidi nějakým způsobem vedeš a možná je to jako jedna z věcí, kterou bych jako rád zavřel, tady tenhle ten rozhovor, je vlastně, co by ten personál podle tebe jako neměl dělat a co by měl dělat? Co neměli dělat? Ano. Co by neměl personál v kavárně dělat? Protože jako člověk se pohybuje po těch kavárnách a vidí jako různé věci, co personál dělá dobře, špatně. Jaký je tvůj pohled na to, co tvůj personál by dělat měl a neměl? Já jsem celkem jako, pozdravím všechny moje zaměstnance, já jsem celkem jako drsný, jako ne na detaily, ale na věci. Nemám rád moc lidí, kteří jsou pozdě v práci, to je jedna věc důležité. Mám rád lidi, kteří berou iniciativu. Iniciativ a kteří vidí věci. To znamená, já nevím, to může být například takhle, že OK, mám trošku čas, budu dělat tohle a já to vidím a to mám radost. Takže myslím, že moji lidi, kteří mám teďka, kteří jako jsem hodně spokojený, tak to udělá nejvíce času. Co by měli dělat a neměli dělat vůči hostům? Co, ještě chování vůči hostům, jako co je takové, jako co by si spřál, aby dělali a co naopak by neměli dělat vůči hostům, vůči lidem, kteří chodí do té kavárny. Co neměli dělat, tak jsou hodně věcí, které jako číšník nebo člověk nemůže dělat proti hostům. Neměli dělat možná, nevím, smrká to naproti klienta. Jo, například, jo. To se snažíme to, ale pěkně umí do ruce, ale to myslím, že celkem jako... To znamená, pokud to dobře chápu, tak ty spíš děláš takový mikromanagement a když vidíš, že něco jako není jako v pořádku, nebo máš to pocit, že tohle by obsluha dělat neměla, tak jim to řekneš. Určitě. A prostě a takhle to jako nějak se mladíš, jo? Určitě. Vždycky to říkám zvlášť, nebo jo, to ne... ne. Samozřejmě. Ne. Já to vezmu, to se stalo i dneska ráno, například tak přijdu, říkám, prosím tě, to neudělej, nebo jako není jako nic zametka, nebo nezapomněl tohle, to. A vždycky je komunikace. Někdy je to, když je pátek nebo sobotu ráno po týden, když jsem dělal možná 70 hodin, tak je to těžší to žít, ale musím žít. Pondělí, úterý, středa je to fakt jako, musím tlak, ale bezva. Hodný, bez tý prosté slovo, jo. Snažím se. Já bych ještě řekl, že ty vlastně jsi dost aktivní tady v Ostravě, jako moderoval si třeba nějaké akce tady kulturní, děláš pro Českou televizi strýček Tonto. A chci se ti ještě zeptat úplně na závěr, jak se ti tady žije v Ostravě. Přece Ostrava nemá jakoby pověst úplně jakoby příjemného města, je znečištěná, že jo, docela v zimě se to hodně projevuje, takže jako tvůj pocit vlastně z toho města, z toho regionu, jako, tak jak to vnímáš ty jako cizinec? Tak musím říct takhle, že s přítelkyně snažíme se se střídat do hory a do Ostrava centrum. Takže Ostrava centrum je to úžasná věc, protože máme všechno vedle sebe a mám jako úžasné kamarády, takže je to, co jsem možná neměl na začátku. První dva roky bylo pro mě těžké, protože mluvit anglicky, česky, není to úplně, jak jsem měl jako kamarády, určitě super kamarády, ale teďka jako je to taková ta atmosféra hodně lepší, protože my jsme rádi potkali lidi v kavárně, u nás doma, u kamarády, u ní doma, takže a střídáme. Teďka jsme byli o víkendu na hory, na chatě a je to
refresh. Jo? Mm-hmm. Já se vrátím vždycky pondělí ráno, jako když mám jako nový, já si vždycky už říkám takhle, nový kavárna, jako, jo? Nový restaurace, a že mám nový jako nápady. Zůstaneme 2-3 týdny furt jako v Ostravě centrum, je to celkem jako... Náročné. Náročné. Náročnější. Davide, já ti děkuji za rozhovor. Taky díky. Ahoj.